Ahoj, já vás vítám u nového vlogu a zase, jako vždycky, skoro vždycky, to nebudu moc okecávat dneska, jelikož jdeme surfovat po dlouhý době, nebo já jdu surfovat po dlouhý době. Naposled jsem byla asi před Vánoci, ale dneska je krásný počasí, tak uvidíme, jak mi to půjde. Zase. Docela se těším. Zatím. Ale aspoň jsem si zaplavila, bylo to trošku exercise. Čas na jarní kytky a oni teda ještě nejsou otevřený. Já úplně nevím, jak se v Čechách nazývají, ale tady jsou to teda daffodils a takhle ze zahrádky, ještě s nějakými větvičkama. Když se to otevře, tak si myslím, až vykvetou, tak si myslím, že to bude fakt hezky. A my teda dneska máme takovej lenošící den. Ale budeme trošku pracovat na zahrádce, jelikož si chceme zasadit tenhle rok nějakou zeleninu. Zase my to pokoušíme každý rok, ale vždycky to úplně nedopadne. Nebo minulý rok jsme měli asi špenát a nějaký mini mrkvičky, ale tenhle rok to snad bude něco lepší. A já jsem si teda na to koupila takovýhle ty papírový mini kuflíky na rajčata a purple sprouting broccoli, protože oni musí být, myslím, že říkají 4 až 6 týdnů doma nejdřív. Jelikož to venku ještě stále je 2. března, takže ještě stále docela zima. Takže my budeme čekat pár týdnů ještě na tu zeleninu, co oni říkají, že máte zasadit v březnu rovnou ven. Ale od čtvrtka má zase tady začít mrznout, takže budeme čekat ještě chvíli. A teda tenhle rok plánujeme teda špenát a jarní cibulku, ty jsou teda rovnou do země. A mrkev a markce řetkvičky, tak budeme jít a pak teda akorát tu purple sprouting brokoli a tomátu. Já dám tady do těch koflík teda a asi rovno tady na okno nahoru, tam mám docela dobrý světlo, hodně sluníčka, tak to by mohlo být fajn. Ale ještě musíme koupit zeminu dneska, jelikož včera ji neměli a tady úplně není hezká, tak na zahrádce, takže bychom to trošku jako tomu přidali nějaké vitamíny. Tak nám držte palce, ať to dobře dopadne. Dobré ráno. Dneska je pondělí a se nemýlím, 8. března už teda. Já jsem se vám asi, myslím, že od minulého úterý, minulý středy neozvala. Jelikož mě nebylo úplně nejlíp. Jsem měla nějaký nachlazení, nebo já nevím. Ale dneska už je dobře. Takže jsme vyrazili na relativně
brzkou, relativně brzkou procházku na pláž. Je to Vivian, jestli se nemýlím. Možná jakoby, jak se přechází z jedné pláže na druhou, tak tady to už není Vivian, ale já nevím. A asi vám dneska, teda po procházce, ukážu konečně ty svatební oznámení, ty vzorky, co mi přišly, protože už jsem si myslím v hlavě poskládala, co chceme, co nechceme, už jsem kontaktovala těch pár společností a tak. Takže si myslím, že už vím. A potom bude asi takový relaxační den. Asi budu dělat perník, jelikož mám ještě doma perníkový koření od mamky, co mi posílala na Vánoce. Tak ho asi využiju, že ona jinak vždycky asi projde někdy v létě. Takže to asi udělám. No a nevím, fakt asi takový relaxační den. Tady vlastně musím ještě upravovat video dneska hodně. Nebo respektive ho musím dokončit. Už jsem ho chtěla zveřejnit včera. Ale mám zpoždění. Tak, bude asi až dneska, možná zítra. Ale až vy uvidíte tohle video, tak tam to už bude zveřejněný. A musím se podívat na nějaký nový takeaway cups. Protože používám pořád jednorázový momentálně, jelikož jsem svůj ztratila už před nějakou dobou. A koukám na nějaký nový. Docela se mi líbí ten Frank Green. Oni teda jsou docela dražší, ale jsou fakt krásný. Tak my už jsme dorazili domů a dneska jsem našla pár hezkých mušlí. Jsem byla docela nadšená. Až na to, že jsem hledala tak pozorně mušle, až mi natekl do bot. Protože byl zrovna příliv, nebo přichází příliv zrovna. A já jsem nekoukala, balancuji přes rýf a když mi došlo, že ta vlna teda už na mě jde a že je moc velká, tak pokotníky ve vodě, no, ale za ty mušle to stálo. Se na ně podívejte. Krásný, ještě musím umejt, ale fakt krásný. No a já se teď jdu akorát ještě převlíct a asi udělám něco k snídani rychle, možná nějaký smoothiečko potom a asi se pustím do těch svatebních pozvání vám ukázat. A potom půjdu pít ten perník, protože Mark chce pomoct něco v práci potom, takže ať mám hotovo. Já jsem se teda takhle uvelebila tady u okna, abyste na to dobře viděli, na ty vzorky. A rovnou teda přejdu k tomu. Ta první společnost, nad kterou já jsem uvažovala, je The Fall Invite, což je společnost, která dělá vážně naprosto kouzelný pozvánky na svatbu. A všechno to přišlo hrozně profesionálně zabalený i jakoby ten vzorkovník a tak. A já vám to rychle jenom ukážu. Takhle přišel teda ten vzorkovník těch foil právě zlata, gold rose, stříbrná a tak dále, což se mi hrozně líbilo. Přišel k tomu i... Pardon, momentík. Přišel k tomu takhle vzorkovník papíru, jaký chcete, jako pearls, ivory, navy blue a tak dále. A takhle nám teda poslali i nějaký vzorky jakoby už udělaných pozvánek, takový jako nějaký jednodušší, který jim podle mě tam jakoby zbydou od nějakých svadeb. Takže tady to byla třeba se stříbrným, právě na perleťovým papíru, na růžovým perleťovým papíru s rose gold, takhle. A poslali nám právě i respond card, že na odpověď, jestli se zúčastní lidi nebo nezúčastní té svatby. Takhle i save the date na mramorovém papíře.
A dokonce k tomu dělají i třeba takhle samolepky. Když chcete. A co tam ještě bylo? Mítík. Jo. I ukázku jako thank you card po svatbě. A takhle měli teda naprosto nádherný perleťový obálky, kde právě můžete mít vyobrazený iniciály taky jakoby snoubenců, což se mi hrozně líbilo. A takhle třeba guest informations a dokonce teda přišli i takhle s checklistem, co jakoby máte kdy dělat 12 až 18 měsíců před svatbou, protože jak jsem zmiňovala někde, tady je úplně normální plánovat svatbu rok až rok a půl. Čemuž já jsem se chtěla vyhnout, ale nakonec se tomu vzhledem k koronaviru si nevyhneme. Ale teda tady máte přesně seřazený, co byste měli kdy dělat. A jak říkám, ta společnost teda měla všechno naprosto profesionálně připravený, ten balíček a tak dále. No, ale pak jsem se koukala na právě na stránky, jakoby na nějakou tu, na nějaký ty balíčky a zjistila jsem, že s tím, že já bych chtěla save the date, respond card, obálku na to, invitations a samozřejmě další obálku, líbily se mi právě ty perleťový, tak all together, celý by to vyšlo prostě přes 500 liber. Což vzhledem k tomu, že to už jsem taky zmiňovala, svatby jsou tady hrozně drahý a my se přikládníme teda k té možnosti, že budeme mít svatbu spíš tady než v Čechách, tak nechci utrácet zrovna na něčem takovým teda. Jako jsou, ne pozvánky, ale spíš jakoby celá ta wedding stationery. Takže přes 500 liber za to, co jsme chtěli. Se nám zdálo trošku hodně. Takže jakoby já to nechávám ještě v záloze tady tu společnost, protože fakt mají všechno dokonalý. Ale hledám teda momentálně jinou. A našla jsem další teda. A tu vám teda sice ukážu, ale včera mi odpověděli, že nejsou schopni udělat to, co já chci po nich. Takže ta byla teda mnohem jednodušší, oni jsou taky sustainable a jmenuje se nevím, jak bych to vyslovovala. Ale ty teda měly spíš takový jako natural a nemají teda moc jako na výběr papíry a tak. Takže, ale mají takový jakoby krásný, se mi taky líbily. Tady je audio of service, což my teda dělat nebudeme, ale hezký na ukázku. Já, pardon, oni jsou některý zmuchaný. Jak jsem je probírala s družičkama tak některý už teda zažili nějaký pár rukou. Ale takhle měli třeba i právě s tím foil. Takhle, jakože se to leskne, což je něco právě, co já bych chtěla. Ale ty obálky měly teda prostě jakoby takhle obyčejný ivory, jenom jakoby tlustší papír. No, pak jsem si ještě objednala takhle na zkoušku. Tato se mi hrozně líbila. A ta vypadá hezky, ale není tam právě žádný ten lesknoucí se prvek. A tady je teda s lesknoucím se. Tady je respond card, která Markovi se hrozně líbila. Save the date. Thank you card, jakoby na ukázku. Což já si taky úplně nejsem jistá, jestli budem dělat nebo ne, ale takhle hezký. A tady ta se mi líbila, myslím, že Markovi úplně nejvíc. Ale teda nemá lesknoucí prvek. Takže, ale takhle jakoby s motýlem a tak. No, ale ty jsem teda včera kontaktovala a ty mají teda ceny super. Myslím, že to vyjde, nevím, kolem 300 liber, to, co jsem já chtěla. Ale oni mi řekli, že já chci custom, jakoby sama jsem si designovala ty pozvánky a to, co já chci, oni nejsou schopní prostě udělat s tím lesklým prvkem. Oni mi buď to udělají bez lesklýho, jakoby custom, anebo s lesklým jenom to, co mají připravený. Což je docela velký zklamání pro mě, protože jsem si to nějak jakoby v hlavě tak jako vysnila, vydesignovala, nakreslila na papír a oni tady nejsou schopní to udělat. A našla jsem teda ještě jednu společnost, která je taková jako střední vrstva, co se financí týče. A na ty čekám teda akorát jenom na papíry zkontrolovat a ty si asi teda vyberu, jestli oni budou schopní teda udělat to, co já bych od nich chtěla.
Ale chtěla jsem vám ještě ukázat teda svoje, teda designy rychle. A teda ještě nejsou úplně finální. Takže já vám ukážu jenom takhle, tak jako na ukázku jsou hodně jednoduchý. Já nejsem žádný malíř, ale ráda kreslím občas a Mark si teda právě přál, abych si je spíš designovala sama. Takže jsem pár zkusila. A tahle ta verze teda byla původně, kdy jsme měli svatbu v Čechách a spíš jsem chtěla někde jakoby v lese. No ale vzhledem k tomu, že teda se přikláníme spíš k té variantě, že budeme mít svatbu tady na útesech, tak jsem ještě nakreslila jeden a to je takový jednoduchý lístečky. Ale pak jsem si říkala, proč do toho spíš nezakomponovat ten oceán a mušle a tak, protože já naprosto zbožňuju, jak jste si mohli ráno všimnout. A teda mám pár návrhů a jeden je takhle teda do modra s mušlema, jeden takhle do bíla, jen takový jednoduchý. A já právě chci ty mušle právě v té lesklý zlatý. A to se teda projevilo jako ten největší problém, teda to zadávat jako zakázku. Ale tak snad mi ta poslední společnost teda pomůže. Jestli ne, tak vymyslím plán B. A ještě takhle, to je hodně podobná tý první teda. No a to je tak všechno. Takže ještě stejně stále nemám finální, ale někam už se posouváme teda. Vzhledem k tomu, že my potřebujeme ty save the date poslat někdy v květnu. V květnu bych řekla, že by měl být nejzazší datum, jelikož třeba Mark má svědka z Austrálie, já jsem to zmiňovala, já mám další kamarádku, která žije v Austrálii, Mark má samozřejmě rodinu v jeho Africké republice, takže jim chceme dát co nejvíc času na to a zároveň jim dát tak nějaký datum, protože samozřejmě vzhledem ke koronavirusu nikdo vlastně neví, jestli oni budou moc cestovat, nebudou moc cestovat, ale dát jim prostě co nejvíc času na to, aby se finančně takhle jako na to připravili. Jelikož asi chápu, že cestovat třeba s celou rodinou z Austrálie není úplně jako nejlevnější záležitost. Já už mám asi pro teď hotovo. Asi dodělám to video večer. Hej. upravuju. A teda už jsem asi v půlce skoro. Ale teda asi to dodělám večer. Už je to moc upravování na mě. Já tady tohleto video rovnou ukončím. Mějte se krásně, já doufám teda, že se vám tady to video taky líbilo. Jestli ano, tak můžete odebírat můj kanál. A mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!